Když ti prostě zastaví ve Finsku řidič a říká, teď ti veze se stopář a říká, hele, ty jsi zajímavý kluk, já mám na chatě saunu, nechceš ke mně do sauny, a ty řekneš, tyjo, moc děkuju, jako díky za pozvání, to je super, tak jestli to myslíte vážně, tak jo. Víš, tak mně přijde, že to je prostě lepší cestovatelská odpověď, neříct, no já nevím, já vlastně tohle, no a tím, že jsi trochu ten jako yes man, tak jdeš těm zážitkům naproti.